What's up, jíte u dalšího videa, dneska jsem tady společně s Gamerem, čau Gamere. Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně, čau. No a máme tady další díl ze světa draků, tady je naše dračice. Už tady má... je náš oslík. Ne, ty jsi ty. Ano, všichni víme, že... Dračice ze Shreka měla intimní vztah s oslíkem, takže Gamere, bacha, ať nám nevznikne něco mezi tebou a drakem. Pát nemusíš. Prosím tě, už jsi přišel na to, jak se ten drak ovládá, jak s ním můžeš lítat. Tak. A můžeš ho nějak umlčet, aby tolik neřval? Ne, to on prostě bude řvát takhle. Jako fakt? Jo. To bude hrozně otravný, to bychom ho měli dát pak někam daleko jako portál. Víš jak? Aby... No, každopádně, tohle je můj kůň. Můj lítající kůň, což je moje přepravní jednotka. Je to menší, sportovnější. Představte si tohle jako takový Porsche. Jo? Porsche. A to, co má Gamer, je velký Range Rover. Jo? Přesně, ne, přesně to tak lepší, to je lepší. Dobře, tak si to představte jako Mercedes-Benz 4x4 na druhou. Obrovský a rychlý auto. Tady to je malý, obratný, může couvat, jo, všechno. A tam to je prostě velký a naštvaný. Takže každý máme nějaký druh dopravy. Akorát já nemám tu převolávací funkci a potřebuju asi takovou tu jako ohlávku, podkovy... A nějaký brnění, takže... já mu udělám emeraldový... Mohl bys mu udělat tu hlavu. Víš, co mu udělám? Tu helmu na hlavu. Já mu udělám emeraldový podkovy. Aby měl zelený. To bude vypadat hrozně dobře. Otázka je, kolik máme emeraldů? Dva. Jo. No, tak mu udělám diamant... No... Tak... Železný, hele, začneme prostě skromně, jo? Uděláme mu železný a pak když tak doděláme nějaký lepší. Takže podkovy, tomu dodá asi další armor, předpokládám. Co na něm vidět? Jo. Už je okolanej. Dole má takový bodky. Dvě nahoru, jedno tak, Gamere, ty jsme právě bouchnul do koně. To nebyl já. Já jenom, jestli si to uvědomuješ, že jsi na tenkým ledě. Hele, sleduj, já mu dám ochranu na křídla. Když to dám takhle sem. A šup. Vidíš? Na a ty rožky. Úplně jo. Na konci, na špičkách. Že si ty špičky nepoláme. Hustý. Ty se dají taky udělat diamantový i emeraldový. No a teď jediný, co mu chybí, je vlastně helma. Mhm. A tu můžu udělat diamant... Udělej diamantovou, když máme diamantový armor. A máme 4 diamanty? Máme, ok. A potřebuji nějak na to... nejde otevřít bedna. A potřebuji na to jeden emerald. Hej, kde mám dobrý, uf. Musíme zjistit, jak se dá připoutat, protože tohle je nebezpečný. Kámo! V kompletním diamantovém armoru vypadá fakt hodně fly. Ukáž? Podívej se na něj. Jak má ten roh. Dobrý, jak má ten diamantový roh. Dobrý. Takže teď máme komplet diamantovýho lítajícího koně. Což je fajn. Počkej, ty jsi do mě... Já nevím, jestli. A jo, no, asi no, jo. Ty útočíš. Asi jo, to jsem nechtěl. A teďka si naštval ne, nějaká. Ne. Kámo, vidíš, jak se tady točí? Jo, vidím. Co budem dělat, Gamere? On jde po mně. Musíš ho to uklidnit. Já mu dám maso. Jo, dej mu maso. Pojď za mnou. Ještě, že neumí lítat, protože by za mnou asi letěl teď, co? Já ti ho teď můžu úplně odvíst pryč? Nebo ne? Tak, nesmíme dobrý. Lítat moc blízko u sebe, ten kuň kope. Prostě, že jako do nich bouchá. Je a spí. Koukej na to, tyjo. Hlavně mu dej ten příkaz, aby ležel, protože jinak mi zabije koně a to by nebylo úplně fajn. Takže... Už jsem na to přišel, jmenuje se to Lead a dělá se to ze 4 stringů a jednoho slimeballu. Tak to tam zkusíme šoupnout a uvidíme, jestli to funguje i na tohle koně a případně, já doufám, že to teda není jako na jedno použití, to by mě fakt naštvalo. Hele, a dáme si ho, můj kůň bude mít
No jasně, je to jednorožec. Takže ho dáme sem. No i když to ne. To by nemusel být bezpečný. Dáme ho prostě jenom na loď. Umí plavat ten kůň, nebo? Jo, určitě jo. Hele, když ho dáme tady. A přidělám ho sem. Yes! Funguje. A teď když mu to sundám. Jo, tak se mi to vrátí. Paráda. Jo, dobrý. Tak já už tady mám předělanýho koně. Ale udělám mu nějakou důstojnou ohradu. Tady to se mi nelíbí. Takže to je plán na dnešní díl. Uděláme stáj, gamere. Dobře, tak jo, já jdu připravit nějaký věci. Nebo víš, čeho to chceš mít? Moment, víš, co se můžeme podívat? Nedá se náhodou postavit stáj přes tenhle stavící mechanismus té vesnice? Že by to byla jako oficiální budova? No já bych tu stáj udělal klidně tady na tom plácku. Co myslíš? Jenom bych to tady srovnal. A můžeme ji udělat vlastně jako zapuštěnou trochu i dovnitř. Mm-hmm. Sundáme přebytečnou hlínu. No a já si myslím, že tady takhle by mohl být vstup. Že to bude vlastně jenom takový jako shelter. Když by se chtěl schovat prostě před deštěm. No, udělal bych výběh asi jako tady takhle. Mhm. Jo, a sem si může zajít, když bude chtít dovnitř. A tam si může zajít. A tady bych udělal jenom jako nějakou střížku, která to tak jako hezky ohraničí. Klidně bych tam nechal v tom nějaký strom, který tam bude růst. Nebál bych se tam jako je do toho takhle zapojit. Aby to bylo takový jako hezký, přírodní, víš jak. Mm-hmm. Tady takhle můžeme udělat prostě, je. Máš sekiru? Tak. Jo, jo, jo. Mám pokácet tady ten strom. Ne, ten nech, ty jsi začal kácet. Jenom jeden blok jsem zničil, dobrý. To ani nepoznáš. No, tak vydrž, já se vyspím. No a teď potřebujeme ještě takový tu vstupní, co se děje. Ha! Gebre, ano. Proč do mě útočí tvůj drak? On do tebe útočí. Jo, on do mě útočí. Takže normálně vzal a dal si mě jako do huby. To bylo... Já vím proč. Proč? Zautočil do mě. Nesežereme mýho koně, že ne? Hej, co dělá? Ať jde pryč od mýho koně, gamere. Jinak se neznám. Normálně to by si zkusil jednu. Gamere, co děláš? Ne, ať nechám jeho koně. Dobrý. A hlavně ho uklidni, posaď ho. Jo, jsme v pohodě. Proč tolik řve? To je strašně nepříjemný. Toho musíme fakt dát pak někam dál, protože to, když bychom poslouchali, tak to budu radši poslouchat portál, než jako tohle. Takže tohle je teď tvůj domov. Bum. To by nemělo uletět. Jak mu to uděláme? Uděláme normálně i dřevěnou podlahu? To asi ne, že jo. Já bych mu to nechal tak, ať tam má trávu. Takový přirozený to je. No já jsem spíš myslel v té stáji, jestli... No, právě. Že asi nechceš, aby měl a jenom nebo... dřevo. Nebo jak chceš teda. Může to mít vevnitř vlastně. Něco mě napadlo. Co udělat? Já vím, jak to udělám. Já tam dám... V té stáji to bude vyrobený z hay bloku. Ta podlaha. Jo, to je dobrý. To bude podle mě vypadat dobře. A toho máme úplně strašně moc. Co to? Gamere, co to je? Můžeš přestat do mě mlátit tím mečem? Co to je, gamere? Teď to je větší než ty. K čemu to je dobrý? Počkej, to stačí, když jdu jenom k tobě? Jo, to musíš jedí klikat. Jo, to je jako, koně. Aha, to je na koně. A zkus dát G? Dělá to něco? Jo, grid snapping enabled a disabled. Aha. Počkej, takže teď do tebe nebudu útočit? Jo. A teď jo. Ne, to musíš pičkou. Jo. No já vím, ale hele, teď jsem to vypnul. Aha, stejně. Jo, promiň. Co je grid snapping?
To bude asi nějaký mod na nějaký doplněk. Vůbec netuším, na co to je. To je skvělý. Takže my můžeme dávat takový to, jak se budeme sundávat z koně. Jo, že jo, se proti jo, sebe rozeběhneme a prostě spadneš. To je skvělý. To je naprosto geniální. Akorát chci ještě něco zkusit vycraftit k tomu, co máš. OK. Bude to štít velký? Ne. Ale líbí se mi, jak nad tím uvažuješ. By tak to měli dělal. Tady ty. Ten mám já už. Rád bych ti ho půjčil, ale to asi neprojde. Jo, OK. Já to přežiju, gamere. Já už jsem se zvyknul na to, že jsi prostě lakomej. To je... Jasně. To je klasika, já už... Protože ti nechci půjčit. Ne, já to beru v pohodě, gamere. Já jsem ho stejně nechtěl půjčit, víš? Stejně jsem ho nechtěl. Hele, mám dalších 57, to už by mohlo stačit. Zahučilo v tom fakt hodně chleba. Tak doufám, že si toho bude vážit ten kuň, protože jestli ne, tak mu to s ním. To je velký štít? Emblem. Jo, počkat, to je jenom prostě cedulka. Králův emblem, ano. To je přesně to, co potřebuju. A když vezmeš ten ironový burák, co jsem ti dal, dáš to vedle toho, tak to můžeš spojit v craftingu, můžeš klidně v inventáři. Jak máš ten mini crafting. OK, teď jsem to udělal. A ono se teďka upravilo, že vzadu u toho meče jsou takový 4 čtverečky, to by mělo být ono, ale zkus máčknout G. Nic. Nic a na koně a G. Jakože to bude vlád? Možná právě. Nic? Aha, to je zvláštní. Nerozjede se pane. Rychleji nebo něco, nebo ve vzduchu. Ha, ha, ha. Zajímavý boty. Hele, já jsem asi urval to lano, gamere. Ježišmarja, jsem urval lano. Spadlo ti nebo ne? Nevypadlo. Dobrý, mám ještě jedno. Žádný stres. Koni, pojď sem. No a tady můžeme vlastně udělat tady do rohu plůtky, na kterých ten kůň může být přidělaný. Takhle. A sem. A on si může vybrat, jestli chce být pod vodou, teda pod střechou, pod nebo vodou. Pod vodou úplně ne. A sem bych jim dal takhle vodu. No, nádhera. Možná nemáš torč? Nemám žádnou, ale můžu skočit. Vezmu trochu uhlí. Který je tady. Ono to bude chtít určitě natorčkovat, aby tam něco svítilo. Něco bylo. Na, tady máš. Jsem s tím najím. Díky. No, to je dobrý. No, jako špatný to není. Je to takový japonský ten styl, ne? Ta střecha. Trošku jo. Ne, vypadá to dobře, mně se to líbí. Já bych dal možná ještě torčky kolem té ohrady, aby se tady nespawnovali mobové. To by bylo nepříjemný. Ale jinak si myslím, že to je super. Tak. Jo, dobrý, asi fajn. Budou do něj útočit zombíci, nebo ne? Dobrá otázka. Nevím. Však, aby když potom spadne zombík, tak aby ho nezabil. Pokud tě nabere s tím rohem, tak... On má armor a všechno. Pohodě, no. Asi jo. No ale paráda. Máme hezký výběh, je tady předělaný, má tady vodu, má tady jídlo. Myslím si, že je spokojený. Máme tady chameleona ve boně. A je modrej? Jo. To je hustý, jak prostě, sice takhle chameleoni úplně nefungují v reálu, ale je to dobrý a je to vtipný. No jo, no. Jsem si říkal, tyjo, co to je, tady máme nějakého ptáka zaseklýho nebo něco takového, ale on to byl chameleon. No hele, my bychom ještě mohli udělat jednu věc a to armor pro mého draka, když jsme u toho armoru. OK. Jo, už to vidím, ten zlatej. Oh. Ten vypadá fakt dobře. Ten je dobře, otázka, zda máme dostatek. Jo, máme.
A ono se to dělá totiž ze zlatých bloků. Jako železnej, železnej bude klasika, zlatej bude jako, jako fakt fly, ale nevím, jestli nebude vypadat železnej líp na tom teda na tom oranžovém drakovi. Tak uděláme asi ten ironový, my stejně bychom neměli na celý set toho zlatýho. Protože okay. Na to potřebuješ jenom zlatý bloky, nic jinýho. Tak, jo, já si vyvolám draka, jsi ready? Jsem připravený na to řvání. O! Hej, on mě zas chytil. Jemre, on do mě automaticky útočí. Líbíš se mu. To nemůže mě... Tak, jako ne... že kočkuje. Jak jako kočkuje? Nemůže mě jen tak brát do pusy. Já mu dám facku, jestli to ještě udělá. To se nebude zvykat. Myslím si, že ti dá zpátky. To jo, Gamere, ale já mám tohle. Okej. Okay. Hoď to ne. Na něj. A stoj na místě. Ježiš, ne, počkej. Tak. A... Nemusíš na... Oh, to je brutální. Jo, to vypadá dobře. To je fakt jako hustý. Jo, ale nevím. Jako vypadá to dobře, ale nevím, kdo to tam chci mít na něm. Připadá mi ten drak divnej takhle s tím. No ale počkej, možná až bude mít kompletní armor, tak to bude lepší. No, Vyšek. Ona je potom ještě na krk, na hlavu a potom vlastně ocas a zbytek. To bude dobrý, tady. To bude podle mě dobrý. Ale máme málo ironu, no. No, to budeme muset příště ještě dokopat, protože teď to úplně nezvládnem. A, pozor, vzhledem k tomu, že máme armory a máme ještě chvilku času, tak bychom mohli jít zkusit chytit toho koňo, ptáko, věc. Hypogryf, nebo jak se jmenuje. Jo, máme na to dostatečné vybavení, já mám pořádný mečík, takže... Je. Yeah. Ne. Promiň. Dělej. Je to nebezpečný. O ne, o ne, game ne, tak já jdu nahoru, čau. Huf. Dobře, tak já si toho draka vezmu. On tě chrání nějak moc, game, nebudu lhát. Hele, já ti můžu hodit bestiář. Okay. A můžeš se podívat sám, hypogryf, jo, asi vpravo bude. Jo, hypogryf. Mm-hmm. Tak tam máš potom ukázaný ty jednotlivý typy, jak vypadají. A že si mají ochočit tou králičí nohou a píše tam i jak. Mělo by to být na styl, že počkáš, až přistane a v jeho okolí potom pokládáš na zem králičí nohy. Okay. Neptej se mě, proč králičí nohy, asi má rád králíky a okay. Nohy jejich. No a tím se ho vlastně získáš. A máš králičí nohy? Jo, mám 4. A tak já vezmu sedlo. To se nám asi bude hodit. Jo, sedlo mám taky. On chce i potom, že si můžeš vzít armor na něj, ne? To nevím, to je asi možnost, že ho dáš. Vím, že armor jsem někam sem do... Jo, tady. Nikam tady. Ano, přesně tady. Už ho mám. Vyměním za můj bestiář. Tohle jsou králičí nohy. OK. Dobrá. A poletíme tím směrem? Ano, poletíš. Jo, dobrá. Tak já jdu hledat. Ty se pak můžeš dostat pěšky. Tam. Jo. Co to bylo? Co to bylo? Ten TNT Creeper hází TNTčka jen nahoru? To je šílený. To bylo jak bombardování. Já jsem prostě letěl a najednou to začalo být všude kolem. No jo, no. Hele, no takhle. Ten hypogryf, co tady teď byl, tu už není. No tak musíme najít dalšího. Oni se spavnou jako fakt dost. Nebo tobě se bude dobře hledat s koněm, že jo? Hlavně. Teda s jednorožcem. Podle mě teď tady je, ačka, já se podívám, jestli náhodou prostě v tom biomu akorát někam neutek. A podívám se i tady na tu planinu, kde jich bylo spoustu, předtím, nebo spoustu, jednoho jsme to našli. Akorát já se bojím, že jak budu jezdit tím jednorožcem, takže on jezdí hrozně rychle. Takže se to nebude stačit spawnovat. Ježiš, co to je tohle? To jsou malí soby? Nebo malí jeleni?
Kámo, já jsem našel mini jeleny. Jo. A jsou hrozně hezký. Já to bych chtěl. Kde seš. Ale... Ono se mě to vůbec nebojí. Dokud to nezačneš zabíjet, tak se tě asi bát nebudou. No. To je skvělý, to bych chtěl. Nemůžu si to ochočit. Jo, můžu. Nice. A jak jsi to ochočil? Já nevím, dal jsem mu weed a fungovalo to. Aha. Ale to oni se spíš asi to... Počkat, to nejsou malí jeleni. To nejsou malí jeleni, to jsou dospělí jeleni, co jsou malí. Kámo, ten jelen je třeba velký jako koza tady. A ten malinký, no. A ten malý jelen je velký třeba jak pes. To je hustý. Gamere? Ano. Pojď sem, pojď ke mně. 1269. A... Může se k tobě portnout? Jo, porti se ke mně. Vidíš ty krávy? Jsou nějaký... Co to je za krávy? Dobrý, ne? Herfordský krávy. Nevím, co to je za krávy, ale jsou hustý. Ty jsme tady ještě neviděli, ne? Hlavně jak jsou obrovský, to je prostě velký jak člověk. Jako jsou takový jiný, ale myslím si, že možná už jsem je viděl, nebo aspoň se mi to jako zdá, akorát jsem tomu nějak nevěnoval pozornost, že prostě já jsem podle mě neviděl. Takovou ale... velkou krávu jsem podle mě ještě neviděl. Ale vypadá jako reální krávy, no, víc. To je pravda, že jsou velký prostě jak ty. Jsou jako mohutný. Mhm, ty jsi zase na tom jednorožci? Já jsem na jednorožci, já jsem na tom plácku, ale obávám se, že dnešní lov budeme muset označit za neúspěšný, gamere. No, jako doufal jsem, že ho najdeme, no. Já jsem taky trošku doufal, ale teď už aspoň víme, jakým způsobem se chytají a co všechno je potřeba na to, aby jsme ho ulovili. Budeme pak potřebovat styk, kterým se ovládá, ale to až mu nasadíme sedlo a všechny tyhle věci. Takže já se jdu tady připoutat koně do jeho baráčku. Počkej, ty už jsi jako doletěl domů, jo? No jasně, já už tady čekám. Jo, dlouho. V pohodě. Jo, ty ještě, aha. No jo, no, gamere, to je, víš jak, rychlej způsob transportu. Musíš se taky pořídit něco, co lítá. Nebo to naučit tvýho draka. Ho, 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 hádej, co jsem našel. Co jsi našel? Hypogryfa. Ne, jako fakt? Jo, jako fakt. Jako fakt? Ano, chodím za ním teďka, s drakem. Ok, jdu. Kam odletěl zase? Já jsem za ním, jsem přímo za ním, já jsem jenom musel zapnout kameru. Musíš ho pronásledovat. A myslíš, že přistane? Nemám mu pomoct? Musíš no. Čekat, je to o trpělivosti, no. Takový hypogryf, ne, přistane jen tak. A tak teď se musí vysílit. No, pojď, přistáň. Ale už parkuje, už parkuje. Přistáň, přistáň, jo, přistáň. Parkuje. Pojď, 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 hop. Au, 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 co dělá? Proč hodil mě? Hodil jsi to vedle něj? Jo, on do mě kopnul a uletěl pryč. Přistáň. Jsi ho vyplašil, musíš. Hej, halo, pane hypogryf. Já mám skvělý... Nožičky kozí. Králičí. Jo, králičí. Ne, ne, nelítej pryč. Pojď, přistaň. Přistaň tady se mnou. Pojď, baby. Já ti věřím. Jo, ale tady ten zrovna pěkný, tyjo, to bych chtěl. To není hnědej. To je skalní, no, takový. Není hnědej, ale... Pojď, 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 dolů. Tyjo, koukej, hele. Přiletěl ke mně, ne? Dolů. Já jsem do něj totiž posledně zaútočil, takže on možná jako... Víš, jak omylem, jak jsem jel tím koněm. Pojď, pojď dolů. No tak. Ono se nesmíš k němu moc jakoby přibližovat. Protože když on vidí v blízkosti někoho, kdo je menší jak on, takže i ty, tak automaticky zaútočí. No tak nemá mu to prostě jenom dropnout na tu zem a doufat? No... Nesmíš se k němu až tak moc přiblížit a prostě to okolo něj házet.
a tím si získáš jeho důvěru a ochočíš ho. Tak pojď. Pojď sem. No, teďka zase čeká, než přistane, no, půl roku. Ale tak zase... To. Kdyby to bylo moc jednoduchý, tak by uměl každej. Hej, on prostě nepřistane. Jo, přistane, až se vysílí, to on dokáže létat tak půl dne. Aha. Jo, takhle. Ne, no tak, pojď dolů. No a teďka už nevím, kde jste, já jsem se zase ztratil. Nad vesnicí tě. Jsme. Jak je ta vesnice, jo? No tak, dolů. Pojď, pojď dolů. Dolů. Ne. Proč? Ty pošahanej koně ptáku, pojď dolů. Teďka přistane, nelítej tak blízko něho, on je potom... No, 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 teď. Teď přistává, ne, přistál, ne? Ne, nepřistává. Přistaň dolů! Já ho game nechci. Tohle je labutí tanec. Že by, ne. Muž? Ne, je nad vesnicí. Pořád lítá v kruzích, nepravidelných. Ale ty to máš tak dobrý, ty nemusíš skákat před ty stromy, jak já už to, jak udělal klíček, viděl co? Jo, že to vypadalo jako, že spadne. No, na bok, ty jo. No tak. Že by, jo. Stál. Jo, a nenápadně, pojď. Hop. Hop. Jo, už to žere. Hop. Žere to? Házej to okolo něj. Běž. Už došli. Dobrá, hoď to vedle. Ne! Ty svině malá! Teda velká! Podle mě máme málo... Kolik toho snět? Jeden. No on to musí sníst víc, no. Já si myslím, že máme bohužel málo těch kozích nožiček. Králičích. Králičích nožiček. Podle mě to musíme nechat na jeden celý díl, kdy ho budeme chytat, protože tohle je náročnější úkol, než můžeme zvládnout. Dokázali jsme to, že snědla aspoň jednu nožičku, ale měli bychom se vypravit na lov králíků, získáme více jejich nožiček a zkusíme ho prostě chytit v nějakým z dalších dílů. Já si myslím, že jsme to udělali dneska celkem dost. Díky vám, že jste koukali. Pokud se vám video líbilo, budeme hrozně rádi, když nám dáte like, můžete nám napsat něco do komentářů a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau! Mějte se hezky, ahoj!